No, léky asi nemá u sebe, protože jsme všechny jeli pro vás. A bere pravidelně léky. Bere, no. A jste si viděla, že jsi ráno bral nějaký léky, který si má brát. Zamčeno není, možná nezačal zatlučit dveře, ale čekáme na hasiče. Čekáme na hasiče. Jo, pán zřejmě vidí za dveřma a blokuje je. Ne, ne, je to zaseknutý výtah, jo. Představuje to. Výtah, to pomysl. Co tam ta holka s ním může dělat? Víme, musíme počkat, bohužel jiná cesta není. Jiná cesta není, nám je to taky líto. No, je mu divně. No, teď se mi to tady zhroutil. Jo, dobře. Tak se koukni, jestli dýchá. No, tak jako divně. Máš mu ucho v puse a koukni na hrudník, jestli se zvedá, jo? No, teď se nadechnu. Ještě jednou? Teď se nadechnu. Jo, výborně. Ty se dýchá, jo? Je to pořád stejný. Nedýchá, jo? No, tak divně, no. Divně dýchá, dobře. To je jak divně? No, jako jednou za čas se nadechne. Rozepnout košili, kravatu sundat, aby se mu líp dýchalo, aby tam měl volnějš. Jo, jde to, má sundáno. Takže zachod nás vyleží na zádech, protože mýma nohama a zachodníš mu hlavu. Ano. Jo, máš? Tak, jednu ruku si nech pod krkem a druhou rukou mu stiskni nos. Ano. No. A teďko do něho vdechneš svůj objem plic. Ne víc, nepřefouklo, jo? Ano. Prostě dýchni, normálně dýcháš to, tak si to dýchni. Jo? Ano. A poměrně velkou silou, nevadí, když to bude hodně, spíš víc než míň. Ano, ruce na sebe, jednu ruku na prostředek hrudníku, druhou ruku na ní a v obě ruce pevně natažený. Ano, na sebe. Jednou ruku tlačíte na hrudník, druhou rukou si tlačíte na tu první ruku. A ano, napjatý v loktech a snažit se stokrát za minutu, takže rychle, intenzivně, jeden za druhým, raz, dva, tři, čtyři, pět, je to sice namáhavý, ale snažte se, vyplatí se to. Ale máme na místě hasiče, jo? Můžeme? Tak děkujeme. Ale si na těle, na nohu. Zavolejte záchranou službu. Uvolněte indikaci cesty pacienta. Nejde tam, kde měli vejít. Rozhledajte mobilník a zlepte elektrody. Zlepte elektrody a odhalení pacienta. Zlepte elektrody na odhalení hrudník pacienta. Nyní se již pacienta nedotýkej. Probíhá analýza srdečního rytmu. Můžete se dotknout pacienta. Pokračujte v oživování. Střídavě poskytujte 30 stlačení hrudníku a 2 vdechy z úst do úst. Až bych si myslí, že já můžu mluvit. Tak já myslím, že dobrý. Nyní poskytněte 2 vdechy z úst do úst. Tak, ty jsi mi